příroda. Bez přírody bychom asi ani nebyli na světě a dává nám všechno, co k životu potřebujeme. Ano, protože tam třeba je hodně trávy, je tam hodně ptáků a najde se tam třeba občas nějaký kytičky nebo něco. Jo, přírodu mám rád a na přírodě mám nejradši, že je tam klid. Vlastně můžete se tam tak vydejchat. My někdy chodíme do přírody, nebo ne konkrétně do přírody, ale jezdíme na kole různýma stezkama, lesama, takže já to beru jako pozitivní věc. Na přírodě mám asi ráda normálně stromy a tu vůni a tak, že je to prostě pěkné a tak. Hodně mám rád přírodu, rád chodím s tátou do lesa, hodně rád chodím na hřiby a tak. Mám strašnou vždycky radost, když najdu nějaký hříbek a prostě a koukám se na něho. Ano, mám ráda hodně přírodu, protože je tam dobrý vzduch, ale ta příroda se někdy ničí nějakýma těma továrnama a různýma plastovýma věcmi. Já mám rád přírodu, že je to taková prostě, že když ráno, nejlepší je to ráno, když vyjdeš do lesa, tak tam to úplně voní tak jako krásně a třeba když jdu na houby, tak to se mi líbí a prostě to mám tak rád strašně, tu přírodu. Já mám radši přírodu než spíš města, protože tam je hodně kyslíků a je tam klid třeba na odpočinek. Já mám nejradši léto, protože vlastně z těch zážitků se dá dělat nejvíc. Jak jste říkali, tak vlastně objevovat různé země, nové místa, zážitky a tak. V létě na večer. K večeru. Protože není takový horko, ale není zase taková zima. Tak jak je teď třeba, trošku kdyby bylo méně teplo, tak jako jo. A prostě zajít si do lesa a sbírat hříbky. Asi v létě, nebo myslím, že v zimě, možná radši, protože je sníh a my hrajeme koulovačky a hlavně ve Starém Městě pod Sněžníkem, tak tam hodně s bratrancema a jezdíme i na bobech a na saních. Podzim? Není horko, není ani taková zima, takže dobré. No takovýho lesa, teď nevím, jak se to jmenuje. Moc ne, protože ji hodně znečišťují a příroda nám dává a my ji zabijíme. Tak je u nás v Evropě asi jo, ale v ostatních státech, třeba v Číně, na to úplně kašlou. Podle mě je to pro přírodu hlavně jako to nejvíc ohrožující, protože vlastně když se dostávají věci, které pak jako nejdou už pak nějak změnit, tak a je to hlavně voda, tak vlastně stromy a tady to, což je vlastně kousky přírody, už vlastně začínají mizet a... Myslím, že by to mohlo být i lepší, kdyby se vlastně oni starali o ní tak, že by tam nevyhazovali ty odpadky a že pokud je tam vyhazují, tak by je mohli sbírat, protože já už jsem někdy si vzala rukavice a pytel a šli jsme s kamarádkou sbírat. Možná trochu globální oteplování, že se prostě otepluje svět a že to není moc dobrý nebo nic takového a ta teplotová změna nebo co to bylo, tak ono je to vlastně, že se třeba v lese změní teplota anebo ve vodě a ryby plavou úplně pryč od té strany, kde se to změnilo. Globální oteplování je to, když jak jsou auta, tak z nich jde plyn a ten vlastně nějak jde do oblak a pak se nějak nějaký ledovce a tak se vlastně roztávají. A... Vím, to je takové jako, že naraz přijde teplá vlna a začne se oteplovat a klimatická změna je, že přijde vítr a začne se ochlazovat hodně. Jako podle mě třeba za těch
třeba cca 100 let, podle mě, jako už bude málo stromů, ale lidem se bude prostě blbě dýchat a budou mít nějaký bez tak umělý dýchaní, elektrický nebo něco takového, podle mě. To se asi bojí každý. Já se osobně taky bojím, ale tak to už tady asi nebudu, takže mě je to trochu jedno. Trochu se bojím, jakože dojde ropa a pak to bude taková jakože blbé a pak jakože úplně vyhonou nějaké druhy zvířat, o to se bojím úplně nejvíc. Asi ne. Asi se mohlo stát líp, třeba nemuseli vyhazovat plasty a odpadky do přírody. A tak. Mají třeba víc zasazovat stromů, a aby třeba lidi vyráběli víc třeba aj keřů. Nějací lidi se starají dobře, ale hodně lidí se stará blbě, třeba jakože zapálí oheň a pak zhoří obrovský les, třeba jak v tom českém Švýcarsku. No tak určitě se nám to nějak vybírají sbírky a tak. A viděl jsem i různé aplikace, že jste si vždycky nějak měli aplikaci, tam jste si zaťukli nějaký strom a třeba 3 hodiny jste čekali, pak se vám to otevřelo a oni ten určitý strom zasadili někde. Jo, měli bychom prostě se k ní chovat hezky, jako vůbec tam neházet žádné odpadky, vím třeba jí nějak pomáhat. Někteří lidi se starají a naopak někteří lidi spíš přírodě škodí a to je špatně, protože bychom se měli o přírodu starat, aby nám nevyhynul kyslík, protože bychom pak nemohli žít. Měli bychom ty zvláštně chráněné druhy chránit a třeba je nezabíjet. Já třeba někdy zajdu do přírody a když vidím odpadky, tak si vezmu nějaký pytel a budu a sbírám ty odpadky. No tak snažím se neházet nějak odpadky do přírody. Neříkám, že vždycky, ale jako chceme někdy jako na odpadky nějak je uklízet a házet do košů a asi tak, no. My chodíváme každý rok ze školy sbírat odpadky do přírody, takže... Tak nahážu odpadky jakože do přírody, třídím odpad, vysazuju někdy stromky a u babičky jakože hodně pěstujeme zeleninu, ovoce a květiny. No někdy my jsme s kámošem aj prostě jednou si koupili jakože tašky v Albertu a prostě sbírali jsme odpadky jakože klackama, prostě jsme napichovali a dávali jsme do těch tašek a potom jsme to vyhazovali. No třeba když je den země, tak někteří lidi to vůbec nevnímají a chovají se k přírodě špatně, ale my třeba ze školou si vždycky vezmeme odpadkové pytle a po našem okolí sbíráme odpadky.